Ahoj, ahoj, já vás vítám u druhého dílu ze hry Bolda. Tak, skončili jsme tady před Pankrácovým domem. Zrovna jsme si vyžádali povolení na to, abychom mohli vlastně vyšetřovat a jedeme na policejní stanici si to vyžádat ty dokumenty. Mluvíme si tady s úředníkem. A to jsem rád, že vás vidím. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně patří vám. No výborně, už jsem ani nedoufal. Vidíte? Stačilo nechat věcem přirozený průběh a vyřešili se sami. To teda jo. Tak si ty dokumenty hned projdeme, ne? No, co pak to tu máme? A je, lísteček. Co na tom lístečku? Jošmejkál, severní 8, Lupany. Takže už víme kam jet. Ale prý má příšernou manželku takovou, že se k ní a k němu a k ní ani policie nedostane. Takže uvidíme. A u svědka. Tady ještě něco sebereme než to. Já si myslím, že tady bude něco zajímavého teďka se stane. Dej ty bročky pryč! Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? To jednání mladíku je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by se taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. To je ale chyba. Už by vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt přehnal. To budeš se sakramentsky litovat. V tomhle dílu fakt... Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Tak si to tu prohledej. Ale mám tu trochu binec, nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat. Ne, vážně, ani jsem nestačil vyníst koš. Tak a dost. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře lezu, ale radši s tím jsi někam jinam. Bez starostí, má to pojistku. To znamená, že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Nebo že by to bylo v obráceně? To je jedno. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. Jasná sebeobrana. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Tak si popovídáme a s tím světkem, jestli se k němu dostaneme. Ahoj, kde pak máš páníčka? Co chcete? A kruci. Dobrý den. Tak co chcete? Zeptáme se, jste bydlí? Bydlí tady svědek Šmejkal. Jaký pak je můj starý svědek? Teď většině smrdím v hospodě, dědek jeden plesnivej. No, o to mi právě jde, můžu s ním mluvit? Žádný takový! Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhl do hospody. Parťáci? To je jejich sací komando. Aha, já s ním ale musím mluvit. Vyloučeno, dědek má zaracha. No tak, paní Šmejkalová, buďte rozumná. Nemůžete přece bránit úřednímu výkonu. Říkejte si tomu, jak chcete, ale můj starý schlas tam skončil. Přísahám, že nejsem členem žádného komanda. Řečičky! Dědek zůstane pod zámkem, dokud se mu chlast nevypaří z Makovice. S Bohem. Baba. Já zkusím nějak vytáhnout ven. Co tu zase chcete? Nic podezřelého. Neviděla jste v poslední době něco podezřelého?
A víte, že jo? No prosím, já věděl, na koho se obrátit. No je to tak týden. Sakra. To je paměť. Projelo tady nějaký černý auto. Černý auto, říkáte? No vidíte. A dál? To je všechno. Všechno? To snad stačí, ne? Černý auto je vždycky podezřelý. Mohl to být klidně pohřebák. A ještě jsem to nedořekla. Tak prosím. Byl to pohřebák. Tak to je zajímavé. Nemáte ještě nějaký další informace? Spousty. Tak jsem s nima. Předevčírem v noci lestávne přes ten plot chlap. To je divný. Co? Nikdo nám dosud nenahlásil loupež. Jako loupež? V tom baráku naproti přece. On mě vykradli? Právě že ne. Tak se tam asi loupež nestala. Ale vy jste přece říkala, že tam lezl lupič, ne? To není pravda, já jsem říkala, že tam lez chlap. No, to je fuk. To teda není. Jak to? Protože ten chlap tam bydlí. To je u něj normální. No a proč mi to teda vyprávíte? Ta jeho za to nikdo nevlátí. A to je podezřelý, ne? Tak to je teda opravdu podezřelý. Jo, a my z toho nic víc jako nedostaneme, jo? Co tu zase chcete? Děláme teď nábor nových lidí. Hejte, nechcete se stát policistkou? Já? Proč zrovna já? Máte přehled o všem, co se v tomhle zapadákově šustne. A to se cení. A co bych z toho měla? Práce u policie je především otázkou cti. Tu si můžete strčet leda tak za klobouk. Už jste někdy slyšela o kouzlu uniformy? Vy jste mě moc neokouzlil. Jezdila byste ve služebním voze. Auta se mi hnusí. Mohla byste legálně šikanovat civilisty. Ilegalitě je to zábavnější. Zdá se, že vám došly nápady. Podle plánu jste se měla chytit na tu uniformu. S Bohem. Baba. Potřebujeme si nějak dostat dovnitř, ale v tom případě potřebujeme tu krabici. To znáš, že si nějak musíme zbavit té popelnice s mrtvolou. Tak se pojďme před hospodu. Pane policejte, mohli byste na slovíčko? Co pak máte na srdci, matko? A to je flek od oběda. Tak teda, co máte na jazyku? Už nic. Tak ven s tím. Ježišmarja, to si mám strčit prst do krku. Vy mi asi nerozumíte. No mluvíte docela srozumitelně. Tak co vás zajímá? Mě zajímá všechno. Takže tady fízlujete. To je snad vaše práce. Fuj, co si to o mně myslíte? Opravdu to chcete vědět? No, ani ne. Bude lepší, když zalezete a nebudete mě zdržovat. Tak dobře, já vám to povím. Něco jsem snad řekl. Ale nesmíte se na mě zlobit. Košujte. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slibte, že se nebudete zlobit. Ženská jedna bláznivá, neštvete mě. To bylo od vás velmi hrubé. Víte, co si o vás myslím? Ticho! Vy nejste normální! Málem jste mě trefil! Víte, co si o vás... Řekl jsem ticho! Lidičko, on zešílel! Chce mě zabít! Neštvěte, pan Krátce. Tak si přečneme letáky. Petice. Plus 20 podpisů k libovolnému použití. Pozor, zaběhl se mi pes. Je to doga a umí hrozně rychle utíkat. Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. To je dobré. A oznámení? Občané, hospoda byla z důvodu vyšetřování dočasně uzavřena. Sami se zasadíme veškerou svou silou a intelektem o její opětovné otevření. Policie. Bez pankráce by to třeba ani neotevřel, jo. Policejní intelekt. Tak. Před policejní stanici se podíváme.
hele, to je nějaký leták. Aha. Dobře, tak číslo si musím teda zapsat. 6, 8, 1, 3, 4, ne, 3, 2, 4, 5, 7, 6, 8, 1, 3, 2, 4, 5, 7, super. A jdeme si zavolat, aby nám odvezli tu popelnici. Mím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. To jen, víte, mám tip na jednu popelnici. Ale to jste se dovolal na špatnou linku, vy popleto. Moment, hned vás přepojím. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na tip? Ale vždyť jsem s váma před chvilkou mluvil. Ano, jenže to se byla na těch. Aha. Tak co máte na tip? No, teď jsem vám to před chvilkou řekl? Ano, ale to jsem byla najde. Aha, no, měl bych pro vás tip na jednu popelnici. Je plná, prázdná, nebo děravá? Přeplněná. Přeplněná k prasknutí. To nic, tím už si nějak poradíme. Jaká je to ulice? Severní. Severní. Děkujeme za tip a těšíme se na další. Naschledanou. Naschle. Tak jo. Jdeme se pojet, jestli už nám to odvezli. Tak, severní. Už si to můžeme vzít? Se nahoru nedostaneme. Normálně tak to musíme na to chytře. Takže máme tu dlažební kostky. Dáme do krabice, aby byla dost těžká. Potom je tu šňůra na prádlo a někde tu mám nůž. Tak. Si vezmu, zavážu to. A teď bych mu to měl nahoru dát orel. Dobrý, no, musí tam být vizitka, aby Orel věděl, kam má letět. Podíváme se za svědkem asi. Tak jo, tady bych to pro dnešek ukončil. Doufám, že se vám to video líbilo, že se vám celkově Polda jako takový líbí. Pokud chcete, tak můžete samozřejmě lajkovat. Zatím na prvním videu žádný dislike není, tak doufám, že nepřibydou nějaké. A já se s váma rozloučím. Ještě by to chtěl na závěr nějaké moudro jako poslední, takže když chcete poslat orla někam, dejte mu tam vizitku. Ahoj!